Přátelé, já vás zdravím. Ahoj. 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 Jsme v indické restauraci na Praze 7. A tohle je... Já teď nevím přesně, co zabírám, jak se to jmenuje. Nějaký kofty. Jsou taky kuličky. Sýrovo-rajčatový kuličky. Sýrovo-rajčatový kuličky. Prostě nehledejte v tom maso, že jo? Rajča maso nejí. Tady to jsou placky, tohle je rejže. A já mám jehněčí maso s lumáčkou. A vy jste ode mě ze školy někdo, že jo? Jo, tak nám, aha. Přišli jsme mu poděkovat za návštěvu, přinesli jsme mu dalšího. Já děkuju. Tak vy jste viděli moji recenzi? Viděli. A my tady zrovna děláme další. A já jsem manželce kupoval jídlo domů a chutnalo, vy? Tak to jsem ráda. Ještě někoho do party. Děkuju. Děkuju. A děkuju, že koukáte na můj YouTube. Tak. Tak se mějte hezky. Naschledanou. No to nevymyslíš tohleto. Tak přátelé, my to zatím stopneme a jdeme jíst, jo? Tak zatím čau. Přátelé, já jsem strašně rád, že jsem dostal tenhle ten dárek. Od mých fanoušků zřejmě. Už, teďka už to budou, moji fanoušci. Ale ono to nedrží, nemá to stabilitu na rozdíl od těchto těch myšiček, takže... tohle to zvířátko bude u mě doma, jo? Nebude se mnou chodit na obědy. To máš před spaním u kolíbovky. Ale dokonce to hraje. Jo, možná jste to slyšeli i na tom videu. Tak a to stačí. A takhle vypadá to jídlo. Krásný. Takhle k tomu má Rinča tu placku. A já už jsem jeden talíř sněd, takže já už vám můžu říct, že to je strašně dobrý. A je to prostě jehněčí maso s vomáčkou a s rejží, ale opravdu je to skvělý. A tím pádem já si myslím, Tenčo, ahoj, že to tady můžeme ukončit. Tak se mějte krásně a čau. To je krásný záběr. Tak tohle to jsou čatný, jsou to tři různý vomáčky teda. A tady jsou zase dobrý placky, máslový, veď, jako máslový. A já mám typickou indickou čínskou polívku. Čínskou. Teda čočkovou. Čočkovou polívku. Ty jsi měl tačko jednu plzeň. A to jsem měl jednu plzeň. Tak dobrou chuť. Dobrou chuť. Tak já vám ještě ukážu tu polívku. Ty už si můžeš klidně brát, já už tě tam otravovat s kamerou nebudu, já už filmuju polívku, aby viděli lidi, jak vypadá typická čínská, indická polévka, která vlastně není čínská, ale čočková. Je to dobrý? Nazdar, holky. Nazdar! Tak já teda ochutnám, dám záběr na ty placky a ochutnám. Tak přátelé, ochutnal jsem čočkovou polívku, teďka už nebudu říkat, že je čínská, protože čínská není. A je hrozně dobrá. Úplně jiná, než znáte naše české čočkové polívky, tak tato je trošku jiná. A asi nejlepší bude, když si ji vyzkoušíte, dáte si ji, tak nejlíp poznáte, jaká je. A to je ode mě všechno. Mějte se krásně. A čau. No a nakonec dávám účtenku. Takže byli jsme ve dvou na obědě. Oba jsme měli hlavní jídlo. Já jsem měl ještě polívku. A Renča neměla polívku, ale měla nějaký vomáčky a k tomu si zase objednala ty placky. Jo. Takže takhle vidíte. 840. Indická restaurace na Praze 7 na Letný. Tuhle účtenku už filmuju v jiný restauraci, protože tu jsme samozřejmě dostali, až když jsme byli na odchodu. Takže já jsem teďka v restauraci Prašivka,
ale o tom už vzniklo samostatný video, jak tady piju zelenou 16 Wasserman. To je ode mě všechno, čau.